Pane Kováči, vy jste před zápasem říkal, že po vašem mužstvu chcete odvážný výkon. Překazil to trochu ten brzo inkasovaný gól? Tak určitě, inkasovali jsme vlastně velmi brzo, když myslím, že to byl Didi, že tam špatně vystoupil a nezavřeli jsme za ním ten střed a vlastně jsme se otáhli moc na stranu. Tam to Dočky výborně vyřešil, že to vlastně dával, myslím, centr na druhou týč a kde to výborně viděl, to on má skvělý ten závěr, takže jsme šli do 0-1. Tak druhý gól jsme měli standardku na půlce a my to rozehrajeme a za 3 vteřiny je to 0-2, takže to je prostě šílený, prostě zbytečně úplně, místo aby jsme to trošku podrželi, tak jsme vlastně to darovali na 2-0. V poloče jsem apeloval na kluky, prostě ať se nebojí hrát, ať se snaží rozehrávat, protože už tak jako vlastně už nemáme co ztratit. Dostali jsme se do zápasu vlastně na 2-1, pak jsme inkasovali. Jo, tak odvaha tam byla nějaká, ale říkám, dostane 4 góly, to je prostě, dáš 2, to je fajn, ale 4 to prostě, to nejde, no, takže takhle asi. Přesně jak říkáte, tak byste apeloval, aby se nebáli, oni dali ve druhém poločase 2 branky, tak berete alespoň to prolomení toho střeleckého trápení jako pozitivum po dnešku? Pozitivum určitě, samozřejmě přichází to velmi pozdě, co si budeme povídat, samozřejmě ještě dýcháme, naše situace je opravdu velmi zlá, až kritická. My se prostě musíme teďka soustředit na další utkání a to je domácí, aby jsme ho prostě zvládli pro nás hlavně, pro fanoušky, pro klub, aby jsme prostě důstojně to dohráli. To je pro ně velmi důležitý. Takže na to budeme apelovat, aby jsme prostě těch 5 kol tomu dali úplně maximum.